Dobrý den, jsem ráda, že jste si udělali čas na pořad v souvislostech. Česko má novou vládu, kterou čekají složité úkoly. No a jedním z nich je, jak avizuje, snížit schodek rozpočtu. Kvůli tomu také Česko bude na začátku roku v rozpočtovém provizoriu i za cenu, že se jaksi nedostane na některé výdaje, které jsou nutné. Jestli mezi nimi bude třeba i pomoc lidem, kteří se ocitnou v takzvané energetické nouzi, nebo jestli se stát postará o potřeby těchto lidí, tak o tom budu mluvit s Janou Klímovou, která je zástupkyní šef redaktora hospodářských novin a tam tež vede taky domácí rubriku a feature team. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji Janu. za pozvání. Díky, že jsi přišla. Ale ta věc, kterou jsem lehce předestřela, ale bude velmi složitá, když ta současná vláda, respektive vláda, kterou máme jenom pár dnů, vlastně avizuje velké úspory, až 80 miliard, aby se snížil velký schodek rozpočtu. Půjde to dohromady s tím, jaké vlastně výdaje bude muset dělat kvůli tomu, jaké složité časy čekají Česko? Tak do značné míry to asi je reálné, bude to chtít ale hodně odvahy, bude záležet samozřejmě, jak, jak se podaří snížit třeba různé provozní výdaje, jak Petr Fiala, premiér, avizoval, že na každém ministerstvu je možné uspořit 6 a z toho vznikne tato částka. Už se samozřejmě ozývají hlasy nových ministrů, že si to budou muset ještě pořádně projít, protože každý ten člověk, který na tom úřadě pracuje, tak nějakou práci má. Samozřejmě, že vždycky asi se to dá dát někomu jinému, ale myslím si, že to tak jednoduché nebude. Navíc ve státní správě platí zákon o státní službě, takže tohle je třeba jedna oblast, kde se určitě nějaké úspory dají udělat. Některá místa jsou neobsazená a tak dále. Je to černé známá, duše, černé, černé duše. Takže když se škrtnou a ty jejich platy se rozdělují různě po odměnách jako a tak, takže tam určitě nějaká rezerva je. Potom nová vláda mluvila o škrtání některých dotací. Tohle si myslím, že také nebude úplně jednoduché, protože tak jednak ty dotace většinou se potom zpětně proplácí z evropských fondů, čili když nebudeme ty fondy čerpat výhledově tedy, protože nejdřív se platí ano, jako ze státního rozpočtu, tak, takže když bychom je nečerpali za sebe, to byla škoda, ale určitě jsou tam nějaké programy, které se dají přehodnotit. A je otázka, jestli to dohromady se poskládá až na těch 80 miliard, kdy mimochodem tedy vláda nejdřív začala. 150? Puším. Bylo 150, pak 120, pak 100, teď jsme na 80. Takže i kdyby šly třeba na 60 miliard, tak je to pořád obrovská částka. Mm -hmm. Takže tohle samozřejmě bude problém na výdaje, na pomoc v COVIDové krizi. Si myslím, že pokud ta vláda. Ne bude chtít přijít o důvěru pár měsíců po svém fungování, tak si myslím, že ty výdaje bude muset najít. Budou to samozřejmě... kompenzace, budou to výdaje do různých odvětví hospodářství? Přesně tak, ale je samozřejmě otázka, jak se ta koronavirová krize bude dál vyvíjet, protože pokud, pokud bychom se třeba na jaře už z toho nějak dostali, tak ty kompenzace samozřejmě nebudou tak obrovské, protože zatím v tuto chvíli v toho v ekonomice není moc zavřeno. Problém je, že někteří lidé, ti, co nejsou očkování, nebo nemají testy, tak nemůžou využívat některé služby. Takže samozřejmě podnikatelům klesají ty tržby, nebo jsou lidé nemocní a tak dále. Takže mají zvýšené náklady. Takže nějaké kompenzace samozřejmě běží a budou potřeba, ale to je v tuto chvíli velmi těžké předpovědět, jak velké ty nároky budou. Pak je tady samozřejmě ještě další věc a to je rozpočtové provizorium, které, jak upozorňují odcházející, tedy už minulí ministři, třeba vicepremiér a ministr průmyslu Karel Havlíček, že... Když je rozpočtové provizorium, není možné třeba vyplácet jednoduše ty kompenzace, které bude potřeba vyplácet, anebo nebude možné pokračovat nebo zahajovat v těch velkých investičních projektech. Může to být problém pro Česko, pokud by to provizorium trvalo třeba dva, tři měsíce, jak plánuje Petr Fiala a jeho tým? to rozpočtové provizorium funguje tak, že můžete ten měsíc vyplatit jednu dvanáctinu toho původního rozpočtu. A nic jiného. A, a nic jiného, ale já si myslím, že pan Havlíček trochu straší, tak je to dneska opozice. Já si nemyslím, že by to byl tak velký problém a určitě vláda má vždycky rozpočtové rezervy, jsou tady k dispozici různé evropské fondy, takže já věřím tomu, že Uh, že by se snažila ty, uh, ty výdaje pokrýt prostě z nějaké částky, byť by si ji měla třeba půjčit uh, z nějakých výdejů, které jsou na někdy později, takže třeba z nějakých fondů nebo, nebo formou nějaké půjčky. Já si myslím, že tam to řešení existuje a nedovedu si představit, že by kvůli rozpočtovému provizoriu vláda opravdu řekla: Nezlobte se, ale nic vám nedáme, nedáme dělíte si, co chcete, protože v tom případě, jako pokud by došlo k nějakému vážnému poškození ekonomiky, podnikání, jsou to jediné příjmy které ta vláda má, takže to je prostě nesmysl. <tipravení> Další věc, kterou jsem uvedla na začátku, a to je energetická chudoba, která hrozí a docela dost lidem. Mluví se až o milionu domácností a samozřejmě jsou tu i firmy, které na to doplatí, že se ceny energií zvyšují. Tohle podle tebe bude velká zátěž pro tu zemskou ekonomiku a možná i pro ty státní výdaje příští rok? Tak záleží, co vlastně nakonec nová vláda schválí, jakou podporu, protože v tuto chvíli i ta vláda Andreje Babiše udělala to, že odpustila DPH na energie 21% za listopad a prosinec chtěla to odpustit i v příštím roce, to, což by se muselo vyjednat v Evropské komisi jako výjimka. Bylo by to proti pravidlům? Bylo by to proti pravidlům, ale lze vyjednat výjimku. V tom měla Alena Schillerová pravdu. Nejde to zavést jen tak, že my si to schválíme, ale muselo by se o tom jednat. A není vyloučené, že by ta možnost tam byla. Ale to, to zatím neprošlo, takže tato úleva vlastně skončí. Potom je tady už jedna pomoc a ta zůstane, ta bude platit a ta bude zatěžovat rozpočet příští rok a to je, že vláda původně zamýšlela, že sníží příspěvek na obnovitelné zdroje, který platí podniky, ale i domácnosti, každý má na složence prostě určitou částku jako příspěvek na obnovitelné zdroje. Vůčer. Říká se tomu tak? No, to jsem si myslím, že je něco, něco, něco jiného. jiného. Tohle to je Každopádně ta položka ceny... za obnovitelné zdroje by prostě šla pryč. Uh, mělo, to být, mělo to být tak pro příští rok to mělo být tak, že na to měly být byty podniky. Ty měly platit tuhletu tu dotaci těch obnovitelných zdrojů vyšší, protože stát se rozhodl, že bude šetřit v rozpočtu a že sníží, protože tu platí z polovinu toho příspěvku na obnovitelné zdroje platí stát z příjmu do státního rozpočtu a druhou polovinu platí spotřebitelé, čili domácnosti, podniky, vlastníci v cenách energií, které odebírají. A stát se rozhodl, že pro ty podniky, že tu, že prostě tu dotaci trochu sníží a že jim to navýší. A tady, aby jim ulevil, protože ta cena roste a on by jim ještě navyšoval tady tu mm. vlastně položku na ty obnovitelné zdroje, tak to se rozhodl, že tu dotaci nechá na té výši pro příští rok, jako byla v letošním roce. Teď přišel pan Havlíček do parlamentu s tím, že by stát tu svoji část lidem plně dotoval. A použil by na to peníze z Evropského modernizačního fondu. To ale nová vláda, Nechtěla. která má většinu ve sněmovně, zamítla, že to je prostě plošné opatření, no které a bude směřovat i na lidi, kteří, kteří to, to nepotřebují. nepotřebují. Stejně jako ta úleva v DPH, konec konců. Stejně jako ta úleva a v DPH. Není to ale pravda, že někteří lidé a jejich většina nepotřebují takové úlevy a že i když jich bude dost, tak je to ale pořád poměrně malé číslo. Vzhledem k tomu, kolik lidí v Česku žije, kteří to potřebují, tak kvůli něm není potřeba dělat takové plošné škrty nebo opatření. Na jednu stranu, je, je to pravda prostě, protože ten, kdo má třeba fixované smlouvy nebo nevím, měl možnost zainvestovat do způsobu vytápění a, a zateplení domu, tak prostě nemá takové výdaje na, na energie a nedává smysl, aby, aby vlastně ještě stát, nějaké úlevy, je, je, ještě dostával další úlevy, i když samozřejmě, můžeme říct, choval se zodpovědně ale jako jsou to velké investice. Ne každý prostě má to štěstí, že je schopen je udělat nebo na ně má peníze. Jo. Prostě lidi jsou v různý životní situaci. Takže státy samozřejmě solidární, takže, nebo společnost by měla být solidární. Takže jasně lidi, je velká část lidí nebo část lidí, která to nepotřebuje. Ale je samozřejmě otázka, když tedy budeme mluvit o té plošné podpoře, a to je ta ten způsob, jakým chce jít ta nová vláda, že navýší vlastně sociální jenom dávky. Jenom Jenom těm, těm kdo lidem, je požívá, ty sociální dávky no. A Což samozřejmě v principu je to správné. Určitě nikdo nemůže říct, že, že to je špatně, ale podívejme se na realitu a to je, jakým způsobem funguje ten systém sociálních dávek v České republice. Je nastaven tak, že se dívá na ty chudé lidi jako na takové jako, že to chtějí zneužívat, jo. Je, se řekne sociální dávka, mm -hmm. tak to je vlastně takové a musí se dokazovat velmi složitě, že na ní mají ti lidé nárok. A proto je ten systém postavený tak, že strašně vlastně komplikovaný nebo hrozně administrativně náročný úřad velký, aby ty lidi doložili příjmy, jestli opravdu kolik platí a jestli mají nějaký jiný majetek a tak a každé tři měsíce se tohle ta uh, procedura opakuje. Uh, uh, pokud vím, tak jako dokonce musíte osobně prostě na ty úřady, to vyplácí to přes úřady práce, uh, což si myslím, že pro spousta lidí uh, bude problém. Neříkám, že když chcete peníze od státu, že proto nemáte nic udělat, ale uh, jako na druhou stranu je to prostě výjimečná situace. My se o tom bavíme tak jako teoreticky ještě pořád, protože jsme před koncem roku a ty energie se velmi zvednou až od nového roku, od roku 2022. Ale kolik lidí to tak může opravdu zasáhnout? Bude to problém veliký takový, že by to mohlo ovlivnit celou atmosféru nebo ekonomiku Česka? Já si myslím, že to bude velký problém, protože uh, zhruba... Takových milion domácností, a těch je přes 3 miliony v Česku, takže to je opravdu hodně. To zasáhlo už teď, protože zkrachoval Bohemia Energy, která měla 700 tisíc těch odběrných míst, a plus zkrachovaly další. A ty nárůsty cen jsou tam opravdu obrovské, takže jsou trojnásobné, čtyřnásobné. Spousta lidí vlastně ještě nedostala to roční vyučtování, to chodí teď v těchto dnech, takže tam uvidí obrovské doplatky, jednorázové částky ve výši desítek tisíc korun na jednou a předpisy záloh na příští rok. A jedna věc jsou lidé, kteří měli energie od zkrachovalých dodavatelů, kde budou mít ty nárůsty, říkám, Ještě větší, trojnásobné. Protože dodavatelé poslední instance si berou víc. Přesně tak, ale i ty nové smlouvy, které teď budou uzavírat, třeba i ty standardní smlouvy, tak jsou prostě mnohem vyšší třeba dvojnásobné. Jo? Nejsou tedy trojnásobné, ale dva a půl násobek třeba. Jo? Čili to je pořád jako strašně moc. Takže to je, to je jedna věc, ale i, i, ti, co neměnili dodavatele, tak teď přicházejí předpisy nových záloh. A jak už avizoval třeba ČES, EON a další tady ti velcí dodavatele, kteří jsou rozhodující na tom trhu, tak elektřina podražuje asi o 30%, jako, což je opravdu hodně. Prostě, třetina. když máte, malé příjmy prostě, ano. tak takže třetina a uplynuje to ještě víc, kolem 70%. Takže já si myslím, že jestliže dneska má problémy milion domácností, tak v příštím roce se ten počet může určitě ještě navýšit. Jak je to do budoucna? Jsou nějaké predikce, dá se předpokládat, že ceny energií, které jsou teď na vrcholu, tedy pokud se rovnáváme třeba ještě s před tím prvním čtvrtletím letošního roku, ale ty předchozími, a půjdou zase ty ceny dolů, anebo se dá předpokládat, že spíš se udrží tam, kde jsou delší dobu? Tak bohužel taková, takový ten předpoklad, že, že to byl určitý výkyv, třeba hlavně u cen plynu, na trhu, který byl daný nějakými třeba geopolitickými dohodami s Ruskem, hlavně. s Ruskem hlavně, ale jedná se třeba i o větší odběry v Ázii a tak dále. Prostě ten trh je dneska propojený globálně, takže vlastně i v jiné části světa ovlivňuje potom tu cenu na trhu, od které se potom odvíjí ty ceny. Uh, i v České republice. Uh, takže se čekalo, že to je výkyv a, uh, a vrátí se to zase zpátky. To se ale zatím nestalo a ty uh, ceny krátkodobě třeba malinko klesly, ale uh, teď v posledních týdnech byly opět na na, za, na historických uh, rekordech opravdu. Takže se dá těžko předpokládat, co bude dál. Ale... Jenom pro srovnání, já vím, třeba u cen plynu jako za tu samotnou komoditu, ale to není ta celková cena, protože ještě tam máte samozřejmě tu dopravu do vašeho domu a tak dále. Tak tam byly ceny třeba ještě na začátku roku, já nevím, 50 eur za určitou jednotku, a, a teď jsme na cenách třeba, já nevím, kolem 200. Takže to jsou prostě obrovské výkyvy. A t, e, protože na burzách se obchoduje i na dva, tři roky dopředu ta dodávka, e, tak z toho vývoje e, těch cen je zatím vidět, že až někdy e, v roce 2023 e, by ta cena měla mírně klesat. Ale zároveň e, samozřejmě nevíme, jestli nějakým zásahem států. Ať už EU nebo Českého státu, ta cena třeba neklesne. A může Český stát nebo České úřady dělat něco výrazného pro to, aby ta cena pro konečné spotřebitele klesla, tedy ovlivňovat ceny, které jsou teď na těch světových trzích obvykle? Tak Česká republika krátkodobě asi opravdu těžko to může nějak výrazně ovlivnit. Mohla by nějakým způsobem zastropovat ty ceny, což třeba udělala na ty zálohy pro ten režim dodavatele poslední Ale instancja. to je jenom odklad Ale problému. Ale je to jenom odklad, přesně. Se to bude může říct, si. že prostě to nějak doplatí třeba nebo něco takového, protože jako těm firmám, kteří to nakupují teď na trhu, tak to někdo samozřejmě budou chtít jako ten rozdíl prostě získat a e, může samozřejmě nějak nastavit energetickou politiku do budoucna, bychom prostě měli jednak dostatek vlastních zdrojů, jednak dostatečné propojení s ostatními státy Evropy, protože e, my tady nemůžeme udělat ostrov e, z České republiky uzavřený. Prostě Jsme v rámci e, energetického trhu závislí zejména na Německu. Zejména na Německu. Ale ty sítě jsou propojené se všemi sousedy, samozřejmě i na východ, takže prostě budovat dostatek sítí, dostatek zdrojů, ale to je běh na strašně dlouhou trať. Takže na úrovni České republiky si myslím, že to bude velmi těžko. Uh, jo, říkám, pokud tam stát nenaleje nějaké peníze prostě do nějakého fondu třeba na emisní povolenky mm -hmm. a k tomu se asi dostáváme k tématu, co by mohla udělat Evropská unie, nějaký zásah. Třeba to, jak se Andrej Babiš nebo bývalý český premiér společně s Polskem a to zlevnit povolenky. Což by ale nemělo takový efekt na výslednou cenu pro spotřebitele, kde no. jsou smlouvy vázané na tarify. Asi se to trochu přeceňuje, protože je to tak, že ta cena povolenky, která stála ještě před pár lety 5 eur za tunu, teď nevím, prostě za nějakou jednotku, a teď stojí 90 eur. Je to opravdu velký nárůst ale na té samotné ceně elektřiny třeba tak v České republice v průměru dělala letos kolem 27% více než čtvrtinu tvoří ta povolenka. A, a, je to dané tím, že u nás je hodně elektřiny pořád vyráběno z fosilních paliv, čili těch povolených energie, hodně. musíme hodně nakupovat. Ale takže tohle není problém celé Evropy. Podobně na tom budou Poláci, kteří mají téměř veškerou elektřinu na uhlí a další, ale například zase Rakousko, které nemá tolik fosilních paliv, tak, tak, jistě třeba tam to nebude tak velký problém, protože taky na úrovni EU se uvádí, že ta cena povolenky má vliv na tu konečnou nebo na tu cenu samotné komodity asi jenom kolem 10%. Čili je otázka, jak se Evropa dokáže shodnout, protože ne všechny země EU vlastně to považují jako za krok, který by něco řešil. Jo? A faktem je, že princip té povolenky právě je, aby ona zdražovala ty špinavé zdroje. Takže není velký zájem a, a ty výrobci by byly nuceni investovat vlastně do čistých technologií. Takže jako zase není velký zájem, aby se ty povolenky tedy zlevňovaly a ztratilo to vlastně smysl. Ale faktem je, že pro některé státy Evropy, a my jsme mezi nimi, má ta povolenka velký vliv na tu cenu. Takže já zase jako chápu André Babiše, že tohleto téma zvedá. Jana Klímová z hospodářských novin. Díky. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali a naschledanou za týden.